Čau lidi, vidíte u dalšího videa. Takže za chvíli to máme Vánoce, už zbývá jenom ani ne měsíc už zbývá. No a jsem se rozhodl, že jelikož konečně už bydlím tak říkajíc samostatně, tak by se mě hodil nějaký vánoční stromeček. Osobně táta mě řekl, že si můžu vzít ten starý vánoční stromeček, takže ten si příště vezmu. No a teďka jsem si vlastně koupil nějaké ozdoby, abych pak mohl nazdobit ten stromeček. Takže koupil jsem si červené třásně. Třásně nejsou nikdy na škodu. Tohle všechno je tady, co je na stole, tak je za 1500 vlastně. Takže tady jsou třásně. Teď tady jsou zelené baňky, protože zelená se mně líbí. Sice tmavá zelená by byla pěkná, ale tmavá zelená by nešla vidět na tmavém stromku, takže tady ty zelené. Pak jsem si koupil modré, protože mám rád modrou. Koupil jsem i bílé, tady tyhle vypadají fakt hezky. Se mně líbí. Myslím, že trošku barvy. Akorát je škoda, že to není v pěkných krabičkách, že to v takovej umělých těch, tak, ale určitě najdu nějakou krabičku v obchodě, tak to pak dám do lepší krabičky. Akorát jsem si nekoupil háčky, jsem si nekoupil, no tak ty pak budu muset si skočit do něj, do Kauflandu, nebo do Kiku, nebo do Pepka. Pak jsem si koupil vlastně špičku na stromek. Tahle je velice pěkná, mně se líbí. Takže špičku červenou, poté jsem si koupil ještě tady ty velké červené baňky, ty se mě líbily. Tak jsem si koupil červené baňky a tady jsem si koupil tady ty růžové, vypadají, ty se mě líbí, ty jsou v krásném obalu právě. No a pak jsem koupil tady ty svíčky, já už jsem je rozdělal ten obal, ale co se dá dělat, tak ty pak dám na věnec. No vlastně věnec jsem už vytáhl, takže mám to tady na dveře, tohle je na hlavní dveře, to jsem mýval na svojich dveřích od pokojíčku, ale teďka to dám vlastně na hlavní dveře, takže tam bude tohle. A pak vlastně minulý rok jsem vyráběl věnec. Tak jo, tak bych to tam mohl dát. Takže Tak, to by byl věnec, takže věnec už je připraven. Pak vlastně jsem kupoval vánoční růžu, tady tuhletu. Když se na ně podíváte, tak vypadá fakt suprově. Jsem si koupil vánoční růžu. No a pak jsem koupil ještě dvě věci, které se mi líbily v obchoutku pro počítačové hry a tak dále. Takže to mám tady. Když už to mám, tak to bude i součástí mého blogu. Takže, koupil jsem si sešit, teda spíš takový deníček ze hry Halo. Původně 200 korun, nyní cena 49 korun, to je výborná cena prostě. Praha 4, distributor. Jo, vypadá to pěkně. Mně se líbil. No a pak jsem si koupil podložku pod myš. League of Legends, Lolko, jsem už dlouho nehrál, prakticky už ani se na to nechystám, abych to znova hrál. Ale mně se strašně líbila ta podložka pod tu myš, tak jsem si řekl, že bych si ho mohl koupit. Přece jen. Vypadá pěkně. Jo. Jenom musím vyzkoušet pak potom. No a to je všechno vlastně. Takže se uvidíme pak u dalšího videa, lidi. Tak ahojte.